Tak lidi, vítejte u nového videa, tady jsem já, Zipix a Toreto. No a my tady, na tomto plačatém světě, budeme stavět město. No a my jsme se dohodli, že první postavíme samozřejmě náš dům. Budeme mít naproti sobě barák nebo vedle sebe? No právě nad tím jsem přemýšlel, jestli naproti sobě, vedle sebe nebo jeden společný. Já bych dal baráky vedle sebe. Papa. Vybereme si barvu a podle toho to postavíme. Já si vezmu fialovou jako můj skin. To spíš jenom moje hlava. Když jsem taky přemýšlel, Tak ty si vem červenou, tvoje košile je červená. Hoď mi bloky, které tam chceš použít. Tady máš tyto dva. Tak. A já z nich udělám ohradu. Chceš to mít velký nebo takový spíš menší? Velký. Jo, bacha. To něco dalo. Tak. A tady budeme mít svoje pozemky, jo? No. Tak jo lidi, já jdu začít. Můžem? Jo, už dělám. To konkrét. Ok, tak. Co jsi udělal? A ty máš ty příkazy. Ty máš výhodu, že umíš za příkazama. Tady takhle tak to budou dveře. A kdybychom se měla naučit příkazy, tak by ten aspoň aspoň z nějakých 100 lajků a naučil se příkazy. Lidi, jo? Já jsem si stlumil teďka zvuk, abyste mě slyšeli líp a to je tam. Teďka si vezmu nějaký, já jsem napsal for, nějaký dveře. Já bych si vzal tyto bílý, ty jsou takový krásný. Tady bych dal ložnici. Já nevím, jak se ten květináč vlastně jmenuje. Nejdeme se radši Je flower pot. Co? Nejdeme radši spát. Vlastně máme krátek. Tak. Tady si vezmu kytky. A nezapomeň, že jsou tady břízové poličky. Jo? Břízové poličky. Poličky. Nebo já to možná znám, ale ty to máš v té češtině. Ty máš tady dveře? Ne, tohle bude sklo. Aha, okno. Jo. Já mám totiž dveře tady. Já mám, že mě nějaký kamarád to nastavil v češtině, nevím jaký. Lidi, čumte. Našel jsem diamanty. Máš tu hezký. Ach, jo, si pak se. No. Mám nějaký nápad. Nemohla bys mi taky udělat tu kostku? Modré. Modrou? Jo, Tak jo. protože město to nějak nestavět. Když se použil ty příkazy, já tak použiju. Já vím, je to oproč to stavit po jednom bloku. Tuhle tmavou. Jo? Jo. Jo. Tak. Yes. Další dobrou. Tady ti ještě dám světlo. Tak když už jsem ti tady... Tam se budeme
pomohl s jinou věcí, tak jo. Udělám malinký okno a dveře. Tak. A tohle je, dámy a pánové, ložnice. Oh my god! Wow! Takhle Máme takto. 17 odběratelů, škoda. Kolik? 17, myslím. Hm. A jako si udělat město, to mě napadlo hodně. Jo, to byl Tretův nápad, no. Ale jako, on, jako, toto je Zepexův server. Všechny světy, na jakýma hrajeme, to je Zepexův, jako. A bychom asi potřebovali naučit cheat. Hm. Až to zase dělám po jednom bloku. Stačí lomeno fil. Si dělám pěkně velké skla, jako, jo? Takže na to nezapomeň. Mhm. Tak jo, tady bych zničil okna a dal bych semka kuchyň. Ach, jo, to... Zepře, No, ale by se... Já myslím, aby to bylo takové využívací tebou, ale chtěl bych ještě jednu patru. Nestačím stavět fakt. Já jsem si... co stavět? Jako, jestli nemůžeš těma příkazama udělat jako podlahu. Jako v druhém patře, nebo? Jo. Já jsem viděl ten první díl nebo druhý a ty jsi mě bouchl kvůli tomu, že on na mě pes. No, Ty jsi ho bouchl. já vím. Já jsem si myslel, že ty si ho bouchl toho psa a potom jsem viděl v tom záznamu, jejda. No, nakonec je to moje vina. Já jsem ho... Jo, by to nějaké modré schody. Tak to... Jo, Zepexe. Co? Chtělo by to třeba televizi nějak. No, jenže... Chtěl by to televize fakt. To není v... Že jo, Zepexe. No, ale to není v normálním Minecraftu. Jak jsi říkal nějaký ty poličky, tak ty si asi myslel tady toto, ne? Toto. Jo, Toto. jo. Tak. Já teďka dělám schody do toho. A do toho se dávají knihy. Já to dělám chytce. Já dělám rovnou schody. Aby jsem je nemusel dělat potom třeba. Tak to... Já jsem... Zipix, tak dom. Tak. Další věci do kuchyně. To asi bude na dlouho, Zepexy. No, to bude. Dělat barák. Tohle je jakože trouba. Já dám asi černý beton. No, to je možná ten Černý beton konkrét. je taky dobrý. Čau, tady na sebe budeme čumět v okně. A můžeš se koukat, jak se budu koukat na seriály. A to bych chtěla fakt závěsit taky. Jako, chtěla by to nějaké doplňky, nestehrají třeba Minecraft. Ale říkám to popravdě. Lidi, řekněte na to svůj názor, jestli je toto hezký a já to když tak opravím. Když tak mě taky napište do komentářů. Já si myslím, že to mám dobrý. Taka, to je taka. Tak jo, já tam dám taky tutu telku. Zepexy, No, nevíš, proč mám víc hlednutí, jak ty na Graphics? nevím. No SpongeBob, taková blbost mi vydělala
o zvládnutí, že jo? Jako jo, no. Jako Ale nechci to je hejtit, design. ale říkám si WTF. Takováto kravina. A tolik zhlédnutí. 200 000 doslova. 273 000. Nebo ani 800. Tady mám takto gauč a tady se budeme koukat na telku. Tak. Víš, jak jsou tam ty poličky? Tak to já se využiju do kuchyně. Já jsem si to dal do pokoje. No konečně mě to napadlo. Koupelna, to nesmí chybět. Tady bude koupelna, koupelna nebude mít žádný sklo a bude celá bílá. Tam se můžou dávat knížky. Ty jsi dorušila, aby tady nemohly být moby. A jo, dal jsem peaceful. Neměl jsem k tomu peaceful doříct mod? Peaceful mod? Lepik si, když to bude má figurka. Figurka. Jo. Tak tady máš mou figurku. Tady má figurka. Dobrá figurka. Počkat, proč jsem ty dveře zničil? To si můžu dát sem? Jo. Na krafťák. Figurka dobrá. Chci trošičku divný záchod, to nevadí. Ty s ním tak nějak pohrali. Rád. Tak to... Jsi napsal Česka a mě jsem nic nevyhledal. No, právě proto to nemám rád. V češtině je to truhla. Why are you crying? Nebo já ti tam dám angličtinu, jestli chceš. Řekl si, víš, já jsem si udělal tu figurku. A k tomu neladí moje Česka. Wow. Ale ona je aj koprová, chceš? Koprovou? Počkej, jak se to jmenuje? Koprgolem. Prostě napišeš truhla a tam to máš. Jo, tady jich je víc těch barev. A tady můžu udělat toto. Hledám mou Česku. Jejda, sorry. Počkat. Já si vezmu. Víš to, já ho jdu zabít. No, tady máš. Sakra. Tady máš dárek. Ne. Tak to se sežer. Mít. Jaká to tam? Co? Jo, co? Já se to napsal do chatu. Jo? Kam jdeš? Proč jdeš nahoru? Pojď semka. Za mnou. Dělej. V češtině. Dveře. Víš, jaký jsem použil já dveře? Dveře z tropického dřeva. Tak to tě někdo může špehovat. Čau, já tě vidím. Ale Proč jsi semka vyhodil ten kopr? dobrý. To je dárek. Zásilka. dám si kovna. Já jsem si něco
No, objednával. No a prostě si to nechej, nebo to někam dej do Česky. Co je ještě v normálním domě? Jídelna. Oh my god! Wow! Tak, hotovo. No a tady se budeš rád. Já myslím, že to mám dobrý zatím. Tady si vždycky budu číst. Takže byl jednou jeden králík, který ho přijelo auto. Konec. No a já bych aj udělal konec tohohle videa. Protože podle mě je to jako dobrý a zbytek bych udělal v dalších dílech. Počkej, já udělám jenom ty kraje z něčeho a... Udělám to chvíli. Tady udělám svůj ksicht, aby všichni viděli, že je to můj dům. Já bych chtěl ten bucket. Jo, bucket, jo. Tak lidi, my se s váma loučíme. Tady byl Zepix a Toretto. Za náma jsou naše baráčky a čus!